Horace tady vydal videjko 10 nejdražších domů, které fotbalisté vlastní. Já jsem zvědavý, co bude mít takový Lamine Yamal za dům, protože to bude asi crazy, protože vydělává dardu peněz, takže se na to jdeme podívat. A klik. Jaké mega sídlo si teď staví Cristiano Ronaldo? Nebo co nového si pořídil Neymar Junior? Toto jsou stupidně drahé domy fotbalistů. Kde je vůbec kde je nejbohatší fotbalista aktuálně? Ronaldo? Asi jo, ne? Myslím si, že jo. Nejbohatší fotbalista. Jo, Ronaldo, no. Kolik? 280 milionů dolarů. Dobrý, no. A Má moc. těch nejlevnějších až po vilu za 80 milionů dolarů. Takže si počkej až do konce. Máme tady Karima Benzemu, fotbalista, který si na luxusu potrpí a ani tentokrát nesklamal. Já jsem Karin, no prostě toho typka, tohohle Benzemu, jsem nikdy nějak moc neviděl. Já jsem viděl, že hrál za Real Madrid, ale nějak ho moc neznám. Není to známý jméno, aspoň pro mě. Já ho moc neznám jako třeba Lamina nebo jako jiný hvězdy Mbappé a takový. Koupil si totiž jednu z nejhezčích vil z celého města. Nachází se v jedné z nejbohatších a nejprestižnějších čtvrtí Madridu. Dříve tam žil třeba i Zinedine Zidane nebo taky Luka Modric. No a co by to bylo za vilu bez obrovského bazénu? Počkej, ale tady teprve začínáme. Garáž, kde se vlezou jeho superauta. Vlastně To je mega dobrý, ne? Když si můžeš koupit, jaký auto chceš vlastně. Koupíš si Bugatti, rozbiješ ho, koupíš si nový, že jo. Koupíš si třeba Porsche, Ferrari. To je prostě sen, ne? Trošku, jako si koupit auto, jakýkoliv chceš. To je prostě infinity money, no. posilovna, luxusní výřivka, snad největší šatník, jaký jsem kdy viděl. A jako bonus, celý pozemek má asi 900 metrů čtverečních s příjezdovou cestou a obrovskou garáží. A kolik Crazy. za takový dům vlastně Karim zaplatil? 5 milionů dolarů neboli 105 milionů korun. To ale nebyl ten nejlevnější dům z tohoto videa. Jen pro kontrast bych ti chtěl představit fotbalistu Paul James, nebo teda bývalého fotbalistu. Hrál třeba na mistrovství světa 1986 v Mexiku, když reprezentoval Kanadu, nebo na olympijských hrách. Jenže pak přišel zlom. Paul má totiž jeden obrovský problém. Neumí si udržet peníze v peněžence a začal utrácet To je nejhorší, no. Když máš hodně peněz, tak ti to potom svádí třeba do kasína, že jo? Nebo prostě nějak to proděláš, no. za trochu jiné věci. Prostě se z něj stal závislák a nakonec přišel Většinou, když nevíš, co dělat s penězma, když získáš prachy, taky většinou můžeš hodně rychle ztratit. Tak to bývá, no, občas. Když nevíš, kam to investovat a co dělat s těma prachama. úplně o všechno. Sám přiznal, že teď žije jako bezdomovec. Doslova na kusu kartonu, který si můžeš koupit v obchodě za pár To je crazy, no, že takhle, to nechceš prostě. Tolik peněz, kolik měl, byl prostě úspěšný a je bezdělač, no. To tak občas je, to je život, no. korun. Teď už ale zpátky k luxusu. Je tady Robert Lewandowski, fotbalista, který po konci sezóny možná Tam bere moc, podle mě. odejde z Barcelony, ale hlavně fotbalista, který si tentokrát nekoupil Do důchodu, jo, už bude. Nebo jak to má, kolik mu je, 37? Ne, kolik je Skibidi Lewandowski. Co jsem to řekl, kámo? vilu, ale spíš investici. No a jako taková perfektní investice je tento penthouse s nejvyšším patřem rakodrapu Zlotá 44. Nachází se v samotném centru Varšavy v Polsku a tak z něj má Robert naprosto nádherný výlet přes celé město. Vlastně ve výsledku je to poměrně normální byt. Koupelnu má tak akorát, ložnici taky, jen tam máš Záchod ze zlata, ne? Bez tak. hezký výhled hned, když staneš. A uprostřed obýváku má piano. Počkat, co? Jo, toto opravdu není jen tak obyčejný byt. I kdyby si pominul ten luxusní výhled, tak to má dalekohled To znám z GTAčko tohleto, ten dalekohled. na radnici. A když se podíváš, tak toto je celé součástí bytu. Radši ani nechci vidět, kolik metrů čtverečních má tento penthouse. Každopádně tady to nekončí. Součástí bytu je i obrovský bazén, taky wellness, pěkný. soukromá posilovna a dokonce i golfový simulátor. Ano, To jsem nikdy nepochopil, ten golfový, taky wellness, soukromá Jo. posilovna a dokonce ten golfový simulátor, jako, co to, ta zábava, jako, takhle jako do toho, já nevím, jako, mě golf asi nebaví, nebo jsem ho nikdy neskoušel, takže asi proto mě nebaví, protože jsem ho nikdy neskoušel a nevím, jaký to je, ale hrát nějaký simulátor golfu, to nevím, jestli je pro mě úplně, no. i golfový simulátor. Ano, slyšíš správně. V této budově má vážně všechno. A když Roberta bolí třeba nohy z tréninku, tak si může o patroních zajít na masáž. A kolik teda stojí? No, to už je malinko horší. Robert Lewandowski za něj zaplatil 8 milionů Extrém.
dolarů, což je skoro 170 milionů korun. Stále nás ale čeká Jo. ještě 8 domů, které jsou ještě mnohem dražší než tento penthouse. A ty nejdražší vypadají jak z úplně jiného světa. No, Bugatti? Co to které bylo? jsou ještě mnohem dražší než tento penthouse. A ty nejdražší Bugatti? Tak to je crazy. Jestli bydlíš v budově Bugatti... kámo, co mě? Jestli bydlíš v budově Bugatti, tak to je jako crazy, to chce asi každý. vypadají jak z úplně jiného světa. No, na to si počkej do konce videa. Kdo tady prostě nesmí chybět je Neymaros. Neymar Junior. V roce 2010 vyšel film Postradatelní. Hrál tam třeba Sylvester Stallone, Jason Statham a další známí herci. A Neymar, ten si nenechal ujít premiéru. Přece jenom to bylo natáčené v Brazílii a tak ho to prostě zajímalo. Jenže to netušil, že Já jsem slyšel, nebo byly nějaký články, že dostal nějaký majetek od nějakého miliardáře. Nikde. Prostě z Brazílie. To je crazy, ne? Že on mu dal vlastně miliardy a několik miliard. Já ani nevím kolik, jo, to bylo, ale dostal nějakou částku, brutální petelici nějakou. Což je crazy, jako. díky tomuto filmu Infinity prostě, no, to je prostě GTAčko, když si tam namoduješ prachy, že jo, prostě žiješ si jak chceš, že jo, kupuješ všechno. Všechno koupíš. utratí 10 milionů dolarů. Ano, film se natáčel ve vile v Brazílii a jakmile ji Neymar viděl, okamžitě věděl, že ji prostě musí mít. A popravdě, já se ani nedivím. Kromě vlastního helipadu, kde může přiletět svůj helipad, Kdybych měl nekonečno peněz, tak taky lítám všude, kámo, všechno si kupuju. Jsem zvědavej prostě na všechno a když můžeš, tak prostě letíš, že jo. helikoptérou. Má taky několik bazénů, které vypadají, jak kdyby byl v nějakém rezortu. Taky má vlastní místo na grilování, tenisový kurt, místnost čistě na masáže, vlastní výřivku, vinný sklípek, kde může mít až 3000 lahví, anebo třeba televize, které vyjíždí přímo ze stropu po celém domě. Už tedy chápeš, proč to tak nadchlo, že si to prostě musel koupit? No, ale to není všechno. Neymarovi to prostě nestačilo a tak si to musel trochu vylepšit. Co je sen každého fotbalisty? Kuleční? No, ten má taky, ale ne. Kuleční. Je to vlastní fotbalové hřiště, kde si může sám zakopat. Teda, To je nice, no. Když není zraněný, jo. když není zrovna zraněný, což moc často není. Věř mi, já to vím dost dobře, protože teď v této chvíli jsem měl sledovat Neymara v Brazílii. Stejně jako jsem byl třeba několikrát v Saudi na Ronalda. Jenže jak je furt zraněný, tak jsem se na to radši vykašlal. Ještě by se mi povedlo to, co třeba na zápase Ronalda proti Messimu, kde nehráli ani jeden. Ale tak pokud chceš, abych fakt letěl na Neymara do Brazílie, dej like na toto video a taky odběr. A třeba se to někdy Vy taky můžete dát odběr a like. Budu moc rád, borci. povede. No ale fotbalové hřiště není to jediné, co si Neymar nechal postavit. Taky si postavil hřiště na basketbal. Kámo, já taky můžu jít na fotbalové hřiště, kámo. Vyjdu z baráku, ale prostě jdu na nějaký fotbalový hřiště, nemusím to mít vedle baráku přímo. To prostě nepotřebuješ, ne? To už jsou takový jako detaily, který absolutně nepotřebuješ, si myslím. To už je takový doplněk, jakoby takový doplněk, no už. Nepotřebuješ to. A dokonce i vlastní trať na motokáry, která je stejně dlouhá jako celá vila. A jako takový bonus má i vlastní molo, kde může parkovat lodě. To je něco, co má Neymar společného se svým bývalým spoluhráčem Lionelem Messim. Jenže Messi má jednu obrovskou výhodu. Jeho dům se nachází v Miami a tak má molo přímo na moři. Messi si tak může jednoduše nasednout na loď a plout po moři kamkoliv jenom chce. Mimo toho má obrovský dům, který má takovou příjezdovou cestu a vlastní garáž. V domě má 8 pokojů, Masakr. 10 koupelen, což docela nechápu, k čemu mu to vlastně je. V obýváku má takový křišťálový lustr. Do druhého patra se dostane po masivních schodech. A samozřejmě kromě ložnice nesmí chybět i balkon s vlastním výhledem na moře. A taky bazén To je masivní, jako. s výřivkou. Kombinaci s počasím v Miami je to fakt takový vysněný dům. A navíc ho tam ani nikdo neotravuje. Věř mi, mám to odzkoušené. Když jsem byl dříve v Miami, tak jsem se chtěl podívat, jak vlastně Messi bydlí. To, Jenže fakt? jeho dům je v komplexu Bay Colony, která je úplně uzavřená veřejnosti. Byla tam security, ne? Nebo to je tam možná úplně uzavřený, no. A tak se tam nikdo cizí prostě nedostane. Včetně mě. Ani popravdě nevím, co jsem to měl za nápad. Každopádně Messi za tento dům zaplatil o 1 milion dolarů více než právě Neymar. A to je 11 milionů dolarů. U hráčů Barcelony zůstaneme. Jdeme totiž k Lamine Yamalovi. Fotbalista, Tak pojď, Laminos, nejmladší hráč, nebo nejmladší hráč asi ne, ale je prostě hodně mladý na to, jaký má úspěch. který má teprve 18 let a právě proto se o jeho utrácení moc nemluví. Většina lidí si totiž myslí, že moc nemá za co ještě utrácet. Přece jenom řidičák si udělal teprve nedávno a tak ani pořádné auto nepotřeboval. Na trénink jeho většinou On vozil nepotřebuje řídit, ne? On se zaplatí odvoz nějakou superkáru, jo, to je jasný.
osobní řidič, kterého mu zařídila Barcelona, a jediné, co si zatím zaplatil, byla jeho kontroverzní party na oslavu 18. narozenin. No ale to není tak úplně pravda. Lamin toho koupil už hodně, jen se o tom moc nemluví. Nějakou lodičku nekoupil určitě. Teprve v 16 letech koupil za své první peníze dům pro mámu. Pak přišel na řadu otec a nakonec někdy po mistrovství Evropy, kterou celou se Španělskem vyhrál, koupil dům To bylo crazy, no, jak tam dal ten gól. Od té doby znám Laminose. To jako... To bylo moc pěkný zápas. i pro svoji babičku. Jenže svůj dům stále ještě neměl. Teda do té doby, než podepsal v květnu novou smlouvu. Smlouvu tak neuvěřitelnou, že si prostě musel něco koupit pro sebe. A nekoupil si jen tak ledajaký To věřím, kámo, to věřím. dům, ale dům, který dříve vlastnil třeba i Gerard Piqué s Shakirou. Dokud se teda Tože Gerard Piqué s Shakirou? Nerozuměl jsem moc. nerozvedli. No a teď ho vlastní Lamine Yamal. Tato obrovská vila má 1250 metrů čtverečních, skládá se ze 2 propojených domů a je asi jenom 10 Čemu to takový Lamín potřebuje, jako? Kamo. Takový Lamín, mladý týpek, prostě čemu potřebuje takhle velkou vilu? Nestačí mu nějaký byt, kámo? kilometrů od tréninkového centra Barcelony. Má 6 ložnic, 2 bazény, z toho jeden je venkovní a jeden vnitřní. Součástí je i výřivka, vlastní sauna a taky třeba posilovna. Shakira mu tam dokonce nechala i nahrávací studio, takže možná někdy uslyšíme Yamala i Bude Lamine Yamal rapovat? Mohl by, ne? Co? zpívat. Taky má podobně jako Neymar menší fotbalové hřiště a kurd na pedal tenis. A taky obrovskou garáž. McLaren. Líbí se vám McLaren auta? Napište mi do komentáře. Za mě jsou fajn, akorát na dešti jsou trošku jako... Na dešti, když prší, tak jsou trošku jako neovladatelný. Podle toho, co jsem viděl, ale jinak působí dobře McLareny. Líbí se mi. Pro jeho budoucí auta. A hlavně se mi líbí ty dveře nahoru, jak má ten McLaren. Dohromady za to tedy zaplatil 14 milionů dolarů neboli 300 milionů korun. A teď tady máme To už je slušný, no. top 5. Předtím bych se chtěla ale zmínit o Eleven Team Sports, zde jsou teď vážně obrovské slevy. Ať už na kopačky nebo jakékoliv. Reklamička musí být. Jinak nestačí, tak teď budou i nové kolekce kopaček obyčejným domem. Wayne Rooney si prostě koupil vlastní Wayne Rooney. zámek a dal za něj 20 milionů dolarů. Před zámkem má dokonce vlastní jezero. Tak tohle už vypadá jako trošku jiná liga, no. Typek hraje trošku v jiný lize, jako. Tady už je to trošku jiný. Tady už má trošku zahradu, tady už je to jiný svět trošku, no. Zahradu má tak enormní, že by tam postavil třeba 3 fotbalové hřiště. A vevnitř to je snad ještě lepší. Od golfového simulátoru, kulečníku, Co mají všichni s tím golfovým simulátorem, já to nechápu. který by se mi nevlezl ani do bytu. Až po snad největší domácí kino, jaké jsem viděl. A jako správný fotbalista má i vlastní fotbalové hřiště. Kdo tady prostě nesmí chybět, je David Beckham. Fotbalista, který utratil o 13 Beckham, kámo. To znám už, tohle jméno už je známý. milionů dolarů více za jeden z nejšílenějších apartmánů, jaký jsem kdy viděl. Crazy. Vždyť ta budova má i vlastní helipad, takže může domů přiletět i helikoptérou. Tento byt je tak neuvěřitelný, že na tom helipadu se dokonce i natáčela reklama pro Red Bull, kde dostali na střechu Formuli 1. Chápeš to? Tato Cože? velkolepá budova se jmenuje Scorpion Tower. Součástí je takovýto bazén, vlastní posilovna, která má snad každý stroj, co jenom znáš. Nesmí taky chybět vnitřní bazén. A to se ani nebavíme o samotném bytě. Výhled na Miami máš snad úplně všude. Dokonce i ze sprchy, která je prosklená. Tento byt je tak neuvěřitelný, Prosklená. Tak to je hodně luxus, jako no. To už je jiná liga, no. To je něco jiného. že má i soukromé kino. A Beckham za něj zaplatil 33 milionů dolarů. Tento nákup ale není ani v top 3. Cristiano Ronaldo si totiž koupil něco za No jasný, je tady Sůčko ještě, no. Ten nesměl chybět. 50 milionů Ten si koupí úplně, ten má infinity peněz, úplně infinity prostě. Tečka, jako prostě, co chceš víc říkat, jo. dolarů. Ano, tolik stojí výstavba jeho vlastního mega sídla v Portugalsku. Má to být jedno z nejdražších sídel na celém světě. A Ten má prezident Portugalska, Ronaldo. mělo by být hotové, jakmile skončí svoji profesionální kariéru. Takže doufám, že to nikdy nedokončí. Každopádně, toto gigantické sídlo má mít vlastní Kolik je Ronaldovi? 40 let? Typu, že kávo tak za roku skončí kariéru, ale nedokážu říct. A teď jsem viděl nějaké články, že Al-Nassr, že odchází z Al-Nassru. Je to pravda? Protože nějaké problémy nebo co. Takže možná půjde do jiného klubu anebo ukončí kariéru, což si nemyslím, že ukončí kariéru, protože říkal, že má v plánu dát ještě 1000 gólů. 957? A říkal, že chce dát 1000 gólů, mám pocit, takže
Takže ještě chvilku musí hrát něco, no. Vlastní bazén, vlastní helipad, je to Ronaldo, takže nesmí chybět ani posilovna. A To dokonce i vlastní soukromé muzeum, kde by měly No to jo. být některé jeho nejcennější trofeje. Udává Masakr. se, že by měl mít dohromady 4 patra a úplně dole by měla být garáž, kde se vleze přes 30 Ronaldových superaut. Jenže to bylo stále 3. místo. Co je sakra ještě dražší než takové masivní sídlo? To ti řekne Neymar Junior, který nedávno koupil byt za Ten Neymar je docela blázen, že jo? 55 milionů dolarů. A víš, co je šílené? Ten byt, ne počkej, ani ta budova ještě není postavená. Určitě ti něco říká Bugatti, že? Auta, které Jo, jsou jo. známé svojí rychlostí a taky luxusem. No a co kdybych ti řekl, že právě v Dubaji staví Bugatti obrovský bytový komplex, který Neymara tak nadchnul už z návrhu, že okamžitě podepsal smlouvu. Budova má mít To je vlastní to, jak jsme viděli na začátku. bazén na střeše, výtah pro auto, které si můžeš přivést Jak tam máš to Bugatti, kamo? Kamo, vem si, že vstaneš z postele a máš v kuchyni, nebo prostě vedle kuchyně Bugatti zaparkovaný. To je život, co, borci? No jo. Asi budu fotbalista. No, dobrý, no. Sledoval jsem u kaškáru a ukazovali tam nějaký byt, nebo nějaký komplex, prostě něco, co postavili nově a taky si tam můžeš zaparkovat svoji káru doma. Takže třeba si koupíš Mergl, nebo Pavoráčka, že jo, a zaparkuješ si ho třeba vedle kuchyně, nebo tam nikam si ho zaparkuješ, kde je to místo, že jo. Motorku si tam můžeš zaparkovat. A právě tam máš i bazén, máš tam prostě všechno. A když si třeba opilej, nebo když se napiješ, tak jdeš takovým podchodem, aby si nemusel chodit přes recepci, aby tě neviděla recepční, že jo, nebo když máš kámoše nějaký, tak jdeš podchodem a můžeš vyjít normálně ven podchodem a nemusíš vůbec chodit kolem recepce. To je prostě crazy, no. Ale už to je i tady takový penthouse, ale trošku basic oproti tomuhle. až do obýváku a nádherný výhled na celou Dubaj. Mělo by to být postavené příští rok a do té doby nezbývá Neymarovi nic jiného než čekat. A konečně jdeme na 1. místo. Schválně mě zajímá, který dům nebo byt se ti líbí nejvíc? Napiš to do Mně se líbil ten Lewandowskiho, Skibidi Lewandowski a to Bugatti, že jo. komentářů a když už budeš tam dole a líbí se ti toto video, tak dej like a taky odběr. A znovu, tady máme Posypiš. Davida Beckhama, který zaplatil rekordní částku za dům v Miami. Stejně jako Messi má vlastní molo. Jenže na rozdíl od Messiho si tam může zaparkovat i jeho jachtu. Taky má vlastní infinity bazén, obrovskou terasu. No prostě tento dům je snad to nejlepší, co v Miami můžeš koupit. Kdo by řekl, že prostě se honíš za míčem na hřišti, což není pravda, je to těžký, kámo, miliarda věcí musíš na tom hřišti dělat, což chápu, je to hodně těžký, ale prostě kdo by řekl, že se honíš za míčem a budeš mít taky prachy, ne, prostě, víš co. Od výhledu na moře, po takové pěkné schodiště, prosklenou sprchu, vlastní posilovnu, no prostě naprosto všechno, co bys jenom mohl od domu chtít a zaplatil za to neuvěřitelných 80 milionů dolarů, neboli skoro 2 miliardy korun. Jeden fotbalista tady ale nebyl a to je Erling Haaland. Co si koupil Erling, To je také blázínek trošku, no. zjistíš ve videu tady. Tady máš taky video, které ti doporučuje YouTube. Používej kód Horis na Eleven Team Sports a u dalšího videa měj se krásně. Čus. Yes, díky Horis, miluju tvoje videa, baví mě to, je to takový, kamo, vždycky si to pouštím, prostě baví mě to. Je to fajn, dám ti like a vydejte taky like a vidíme se příště, takže čus.